salunová vrátka, trocha sena, že by sem vběhla řechtající zvířátka. Počkejme si ještě chvíli. Neslyšíte, někdo tu snad střílí? Už je vidím, kovbojové, dokonce i kovbojky. Přivítejte z naší školky prima kluky i holky. Přicházejí děti z mateřské školy u Krtečka v Radonicích. Holky a kluci z mateřské školky u Krtečka z Radoníc.